Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u třetího dílu naší série Kdo staví lépe a v tomto díle zase budeme pokračovat s výstavbou tady našich baráčků. Jsme tady teďka u Zekirova a jak jste si ještě už všimli, tak jsem se, tak mám nový texture pack, no, by to tak říct. A prostě ten texture pack se jmenuje Flows HD, já vám ho můžu ukázat tady. Je to stejný texture pack, který používá Keralis. No, co mi to asi sekne. No, jestli to seklo. A prostě rozhodl jsem se, že Let's Build a tady tu sérii, kdo staví lépe, budu natáčet s tímhle tím texture packem, když do všechny ostatní série, jako je Parkour, jako je moje nekonečná série, takže prostě budu natáčet s tím svým klasickým. Já jo, tady taky už to napsal do chatu. Čili... Jo, já mám tady ten 64x64. To právě nevěděl, jestli si mám stáhnout 128 nebo 64. 128, to je trošku žlagovalo. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek 27. března a teď je půl čtvrtý odpoledne. Takže já no, se... Začetě si tak pol hodiny, ale... Grovi vypadl internet. No, mi spadl internet. Jo. No, dneska se mi prostě nedáří. Prostě mu spadl na zem, chápete? Prostě mu spadl na zem, nevydržet. Ano, zatížil to. Kdyby si mu nejradši zobral TNT, ten dom celý odbuchol. Pff, to asi pořádně seknu. Teda, ale zatím to jede v pohodě, čekal jsem, že to bude horší, já mám 35 FPS, jak víc než normálně. Já to vypadá dobře to sklo. Tyjo, wow. No, když to není spojené. Tak ono to možná vypadá takový dobře, že tam jsou jakoby takový ty rámy. Tak, mě to je akorát tam. Je takový je rozdíl mezi glowstone a redstone mám pojasný. No, já to vypadá dobře, ten smrkový dřevo. Tak jo. Čili, co jsem to nechtěl udělat? Počkejte, já jsem chtěl už aspoň maličku začít. Zobr si Cracker Stone breaky ukáž. Počkej. Cracker. Zajímavě to vypadá. A jak vypadá normální? No, tady jsou akorát trošku pozměněná barva, ale ty cracker vypadají zajímavě. No, věc toho mám je ten dom, co jsem ti ukazoval. Podzo, to se schválně mrknu. Ježiš, je takový červený úplně. A tady to oranžový dřevo vypadá jak? Takový zvláštní. Zvláštní jaková barva. Taky tady vypadá za hauzově, co? A viděl jsi cedulky, jak vypadají? Úplně takový šedivý. Hej. Já jsem to, že já to už požívám asi týždeň. Jo. Tak. Cedulky jsou dobré. Nečo, já jsem chtěl udělat. Co? Dej mu černé. Dark Oak, nechci. Potom podzol, ty vole. To by se hodilo do nějakého mora. Prostě na spodovou, to vyzerá tak prostě. Přesně. Já se pomalečku vrhnu asi na střechu. Já to tu ještě iba rozdělujem, no, kde čo bude. Jo. Počkej, někdo přišel, já jdu otevřít jenom. To potáhneme sem. Či jedna z takto. Já robím se zpátky a... Na konci tady jsou i kuratý slunce a měsíc, ty to mě nejvíc stává. Hej, to slunko vyzerá dost dobré. A měsíc, to jsem ti posílal screen. Jo, to jsem viděl, ten měsíc, jak jsi mě posílal. Ukážeme na video. Ale, já nemám opečko. Nejnáš, no? No, proč? Tak daj... No, lebo ty musíš v tom tak počkej, jak to za chvilku zapadne. Ty chceš dát noc, tak počkej, on to zapadne brzy.
tam teďka děláš? Jo, už to mám trošku prozdílované, to vyzerá dost creepy. Když se pozřím tak, no, tak to vyzerá jako... No, no dobré, budem ticho. Hej, kam máš taky ten texture pack? Hej, hej. Takže na chvilku budu mít první řádek schodu. Ten kvarc vyzerá dost dobré, jak by popraskaný byl. Kaš, kvarc, počkej, ne, to je to. Ačko, kde je kvarc? Snow Je to pěkně na to, ty prasklinky, jaké by napájají na seba všetky. Boko, wow. Ale jo, to je dobrý. Je to slunko teraz. Wow, to se vyskvítne. Ještě má, ano, ty shadery. No, to je bomba, hustý. S tím dá. Počkej. To by bylo tak gogovo husté, mori. Gogo husté. A mě to jde teraz na 30, takže jsem spokojený. Já jsem robil screen. Mám na 4 dohlednosť. Já mám 8, Ermi. A teďka se pojím na to slunce. Taky červené. Ta hustě. A měsíc už vychází, měsíce vidět. To bylo pěkný. No to měsíc je dobrý. I mraky vypadají celkem hustě. Takový jemný úplně obláčky. Já to rozně vidím. Mám zapnuté. Mám? Trošku za chvilku zapnou, vypadají pak hustě, ne? Bože, proč se ty schody otáčí tak debilně? Počkej, že jsem teda zničil to, že kvůli rubu otvora, potom tak bude vyzerat. Opět. Víš, jaká je moje odpověď? To je moje pozostavení. Teraz to dám off. Jak to vypadá? Ta voda je divná, tam jsou čiary v něj. Já jsem vzal žádný čáry neměl, já nevím. To je, jak tam si to zapnete? Co to vlastně píše? Nevím. Nevím, jak to bude potom. Vypadat. Z toho hradem. Wow. Vidíš teďka měsíc? Já úplně jak jsem zvyklý Minecraftu vidět kulatý. Jsem se na měsíc. Jo, vyskočilo 100 FPS. 134. Počkej, já mám ty monstra bílý, jenom já bych měl ty monstra bílý. Co? Enderman. Pavouk. Creeper. Aha, ne, to je Enderman. Vidíš, je bílý? Hej. Nevidím, jak není buk u mě. Tady je skeleton. A tady je normální skeleton. Ježiš, takový zombíci, ne úplně ty píko. Ukaž to tady, hej ty zombíci. Kde je ten skeleton? Jak chci skeletona? Tady skeleton. Ej ty vole, to vypadá husí ve skeleton. Ukusím. Já to asi vypnu. Co? Příšery. Můžeš. No, co? Teraz mi to jde na 80. Bez příšery. To máš na kolik? Na 4? Aha, to je smooth FPS, dám on a budeme mít nestabilnější. To je... Bezprávně.
Já to zkus, to občas pomůže. Já mám ještě něco zkusit, jak budou vypadat. Viděl jsi kybíky? Počkej, proč mám zase ty stromy na fásky? Čo? Viděl jsi kybíky, jak vypadají? Ej, a pozri si bíka. A vy si... Já se říkám, chci spíš podívat sem. Na tohohle týpka. Aha, počkej. A bíka nevyzerá ze spodu? A ještě to aj světí, chápeš? Jasně. Ježíš, tam chci to spíknu. Co tam chceš ty? Po mně. Co ty creeper? Já je mám to teďka na chvilku za... Xira! Creeper se koukáš? Jaký? Ty. On je... Ježíš. Co to je? On sa mračí na mě. By som sa mal ja na teba, ty hova, to je jedno. A co chceš si dělat na toho, jak je ta bílá potvora tady? A čo má muk? Ježiš. Co no, tam zase robíš s Gastom? Já už ty se pojď, jak vypadá. A jak vyzerá? Tak se pojď podívat. Až. A ty nespí, more. Čo spíš? Já ho nemůžem hýtnout. Aha. Ty čítel? Aha, co to je? Ještě jedno chci Kopu vidět. Tohle to. Co to má? Kde má ksicht? Tu. Ježiši, jak se mračí. Počkej. Je creeper. Já po mně střelím. No, s rukou jsem ho umlátil. Pane, já mám meč. A pojď si plácem. Toho zombíka jsem už neviděl. Pěkně. Tam spadne doma. Na něj. A ještě něco jsem chtěl. Jo, tohle jsem ještě chtěl vidět. Já to vypnu. Chci se podívat ještě? Hej, co mi tady zase děláš? Co to zase je? Jsem ti to začal nakreslil. Počkej ještě toto. Ne, já to nechci sbírat. Pojď sem. Ježiši. Viděl jsi... Viděl jsi vesničana? Hej. Tak se pojď podívat do vesnice. Já jsem ji už viděl. Já jsem pozeral krávy, jsme tam začali jeden díl. A ty dveře vyzerají dost dobré. Ty chovado, pojď sem, co máš? Chain helmet, helmet. Ty cíkám, škaredy. Škaredy si. Tuto mapa, jak je zrobovaná. Jedím stavať. Taky. Já to budem mít ještě na dlouho. Ah, cheater, zabanovat. Já je cheater. Sám cheater a ostatní ještě obvinil. Počkej tu, počkej, kde urobím kuchyňu. To je velké. Tak ju dám asi sem. Mám tu veľa miestnosti. Neviem, či využijem, asi to budú. No, ešte, no vlastne. Uvidíme. To. Toto.
To. To. Tak. Ještě. A potom zase mapu ke stažení tady toho. Mhm. Okej. Já si myslím, že to možná dlouho zase dostavíme tady to. Jak si potom představit, že bude budoucnost tady toho? Budeme v tom pokračovat, nebo tady to bude konec potom už? Nevím. Budu se mohl ještě potom jednu sériu z tohto. Já jsem postavil úplně jiný dom, těž moderní, ale už mám inspiraci. OK. Vidíš, je to celá. No, dom na strome. Moderní. No a proč by ne? To jo? No ale víš co, to už přece máme do toho, do Let's Build. Tak ale, na stromě, chápeš? Jo, však jo. A je nějaký jungle a tam se to staví dobře. Však to je nějaký posílal screeny. Až se ještě něco podívat, tak vypadá. Je hustý to vlastně. Co pak, nedaří se? Ne, dary. Dary možná. To bude umývačka. Počkejte, to jsem si vlastně ani pozeral. Ty to tady, hej, to jen do Česka celkem dobře vyzerá. Kaž? Ne, ender chest. Pozri se pod to... No, pod to žlté. Na tu. Co? Hore, to se nič. Vidíš to pod tým žoutým to tu guličku? Jo. Ja. Akože na kľúčik. Nie, všem to otvárajú. No. To si dám takto kničku. Víš, že ešte pak vypadá? Prečo nie sú knihovne v dekoráciách? No. Je tam viac? Se jo, ukšak. Ty ani knihovně se nespovědějí, mám to vůbec je zapnuté? Ale zajímavé. Ty lidi, to je... Quake textures, fast fancy. Tak... Mám jsem to zapnuté. No a co jsem dneska dělal? To vyzkušám. Toto. A obrazy jsou husté tu. Velmi dobré obrazy tu jsou. To jsou na titulka. Ty vole, to je velké jsou. O ty vole, ten se tu tak dobře hodí, ale tam chcela ty knižky. Kaš. To jsem zničil. Sakra. No, pohoršu. Oh, yes, yes, yes! Teraz už jsem tak naut? Jo, to tento je dobrý. Jdu? Je toho ká v kuchyni. Už těším.
Co tu jdeš, cigán? Nechopu. Ne, já jsem oblečený. Tu jsem. Ty jo. Wow. Teď jsem to tak na celé ty knížky. A ještě za tím? Aha, tak to tu schodí. No, ale tu jsem ten z boku pokazil. Ty piko fekir. Čo? Nic. Tak čekáš, chodí fix. Já ještě stavím střechu. No, to je umývačka riadu. Vidíš, za čo pustím. To jsem věděl, kde jsou CDčka. Kterou jsme to mi mali radit, co ne. No jo. Ještě do něj pustím. Kterou? Tuto? Počkejš to obi dve. Čili tuto vyberiem. To je taká. Za tu. Počkej, tuto stopněm. Tato pojde tu. Tuto nechcu. Toto. A já chcem tam tuto kostolnu. Obíjí dvě dokopy. Co? A teďka snažím soustředit na tu střechu. Jak už tam je. Ale já chci se tuto chcem. Já jsem to opustil obi dve. Chyba je para. Dobré, to si někam si mám povědat, asi už nevím jak. To ještě dáču bych jsem chcel, už tam dám. Ukážu Emerald Block. Tvoj. To nie je Emerald Block, to je Emerald, železo a diamanty. Ukáž. V jednom, tvoj. Ukáž. Se to podívá. Tři v jednom. No vážně. Čekám ty. O, Nether Quartz. Počkej, wow. Já ti ukážem ten Emerald. Aha. Tu ten kort. Tyjo. A tak to? O, ten to normálně celkom po Uranium. Ukáž? Jo, ten Quartz, tyjo. Ukáž. Uran. Ale to vážně. A jo, jo. A bogovko ukáž. To mi zda dobré. Kovko. Ještě něco mě zajímá, toto tu. No to vyzerá dobré. Jo, to je paličku reálně. No. Ještě čo? A koje je? By som mohl použít. A tu ještě... Nie, já jsem si to zničil. Tak ještě tu něco potřebujem dať. Decoration. A kaktus si okolo dobře vyzerá. Kaktus, kváš? No já ho nemám položený, lebo nemám kde. Čo to konečně chodí tu, kde majú? Počkej. Kaktus. Čuje, ale piesok tiež, aha. Dobre vyzerá piesok, čo? To... Pozor. No. Wow. On to i kota. Kaktus. Pozor. Ne, ne. Ne, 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 ne. Au. Čo mi tu robíš, Jerry? Aspoň. Ty loď. Vidíš to? Vidím. Karu dá ostavit. Tu ještě něco chcem. Co tam dám? No, dám to. Oh, oh, oh,
Keď tu pojď, na to nepojde, na to asi dať. Zač. Keď? Oj, ještě nevím, čo tu dám, ale. Ty Čo je, to je musíš. škoda, že to nejde. A to... Nechod tu už. Keď... Toto chcú, alebo toto. Ale fakt. To. Aha, už viem. To budem potrebovať. Kde to je? Co hledáš? Nič. Ja teraz vážne, kde to je. Tak si to napíšem. Víš, jak se A to to je. píše? Aj viem. Je na... Je naby. Zazadu. Toto, alebo toto. Tu ja teraz neviem. Ale asi skôr toto. A či váhaš? To vyzerá lepšie. Tak říkaj, co tam máš? No, poď sa pozrieť, keď chceš vedieť. Tam nebudu chupit. To řekni, ne? Jako je to mám to říct? Umývadlo. Aj pohárik tu mám. Ale v ňom je hujna. Vieš, čo to je, nie? Já vím. Ale dobre to vyzerá, akurát, že tu je hujna. To je káva. To je káva. Káva, alebo... Niečo na... Kapučino. Alebo ho. Great. Nepovedal som to. No, naznačil si. Počkaj, jak to my mám? Počkaj, to je... Ale fakt. Tak, a ešte toto. Kde to je tu? Potom si ešte zoberiem. Toto. A. O, Iron. Hej, teraz je kid ma dobrý napadík. A to vyzerá tak na hovno, že až. Ja, kebyže som v jednej osmičke, by to vyzeralo po letí. Aha, sú to mne ide použiť, akože prečo? Aha, ale to musí byť... Je to malo myšť, ale to ti tam nejde. To je to neumíš. Umím, umím. Je to za pohľadne? Ty vole. Hej, more. Ty čeka nejde. Prečo nejde? Netuším, netuším. Mrt kurva. A ty mám vraž to jde. Ale teraz vážně už. To si stěžuješ. Já jsem si to chcel urobiť koš. Koš, pane bože, tě je ten daný koš. Ty ještě, čo? Ještě se ho zkazíš. Ne, neskazím. Je nabě, aby se tady zase potom nabrečil. Ne, co si tam pokazil? No, třeba tak. Mami! Tak. O. A. U. U. To by zralo možná lepšie. Jo, to by zralo dobré. Až keď tam pôjde dať toto, tak to možno pôjde lepšie. Mám, bo nejakom tady to ide. Nie, co tam jede. Nevadí. Tak, nie som, aha, nemám to. Dobre, tu je môj koš. Pekný, krásny. Ešte si idem urobiť... Ešte si idem urobiť tie... na recykláciu vonku koše. Ani to dej moc čeho. No uvidíš, môže sa prispozrieť. Potom na konci. Tu si urobím taký kútik. Kvarci kvarc. Potom tu dám... Kde to je? Takto. Čo to je? Tak. Dobrý.
Mami. Hej, ale ty se spojí tak, no konečně. Co? Nic. Co tě chce spojit, pěkně schodí. Ale do prdela je blesk. Chceš brusk? Můžu přivolat? Nechci. U nás to už prší. Hej, ale... Už ma kakáš. Kdo já? Ne. Máš štěstí. Možno i ty. Já to ukončím. Jdeš mi po schodech. Schodou se... Dopravil jsem si zničil květku. Ale o to co? To se mi ještě mi páčí tu. Skoro tak co? Co bych to sem dal? Počkej, já nemám to sleb zase. Už nemyslel. Co by to bylo, kdyby se musel společit? Ale to nevíde. Nic. Tak, ještě toto si zabrím. Jdem to tu. Pěkně. Tak a mám recyklaci u nás. Kovo, papír a plast. Já se budu schválně půjdu pát, co z toho udělá. Dobré. No je to lepší vyzerat z tohto. Ještě na čo nemám. Jo. Kde je toto modrý klej? Ta... Jaký? Fialový. Je. A píše, že modrý. A pritom purple je do růžova. Fialová. Divaj. Toto tu vyzerá lepší. To je pácha, musím je ten cest. By som tě portal k sebe, každá mám opečko. Tak já se jdu podívat. Nechceš tam. Ne, nemusíš. Ale jdu. Musíš, nemusíš. Pozdě už jdu. Už vidím, jak tam něco zase bouráš. Ticho. Tě ty mají sklad na popelnice, to snad ne. Čo? Tady máš sklad na popelnice. Nečo? Ti ukážem můj koš. Okay. Nerecikluj ještě. Ještě nesu. Odbalené. Aha, můj koš. A tu pozri moje umývadlo. Pozri na moje umývadlo krásne. Aj s pohárikom. Z kafe. Jo, tam sa zapadnal. Umí sa tam, áno. Pekný, pekný. Ach, ale to je zase tady tá samá písnička za Kirova. Počkaj, ja som do jedného tohto dal dve. Já jsem ale bager. No ty jsi všechno. Jo, já prostě vyhrám. Počkej, další město, tamto, nebo tamto je menší. Ale tu by to skoro asi nemalo být, když tu chce mít koupelnu. Nemusel by, no. Ale to je jenom takový můj názor. No já tu ani stěny nemám, protože to je jedno, tak počkej, toto bude stěna. Ne, já jsem si toto odrbal. Shit. Toto bude jediná stěna v dome. Celá z dřeva. Ne. Vrci. A ah, to je čo. A mi to vyšlo pekne. Tak. Ale prdele. Sa ti bugujú dvere, som ich otvoril a sa mi zatvorili. Ale dal sa cez ne prejsť. Jo. Tu také okno. Tu pôjde preč. Slyšíš, čo som pustil? Nie. Už sa to vesil. Počkaj, ja vypnem toto. Počkaj, to si ty pustil. No však jo? Či? No, ty si říkal, že jsem pustil.
Já jsem myslel, že to hraje ještě, to má vždy. No. Počkej, to tak bobo vyzerá. Když to dám z toho kvarcu, tak to bude stát, jak si to vyzerá dobré. A z druhé strany... Počkejte, ještě je toto tu. Když se dám z toho kvarcu. No, tak... A tak to vyzerá lepší, aj. No. Za chvilku budu mít střechu za to, no. Tak to je koupelně. S oknami. Já si urobím závěsy. Tak co? Nevím ako. No nevím ako. Já to vím. Čiter. Zabavovat. No půjdeš, jestli nebudeš rád. Čekáš, tak. Jo, to nemáš dlouhý. Tak kdybyže to dám, to tam. Si tam pustíme hudbu pořádně. Počkej, toto by som dal takto. Ty vole. Potom by som to dal toto. Albo skoro to takto. To tu vyzerá úplně nejlepší odos. Takže tak. Si tu robím černé sklo. Ach, to je pán mnohem líp. Ale to je černé sklo, je vidno. Takže to je vaňa. No, prosím, to vypadá líp takhle ty schody. Pohrutý. Ještě nice to. Ať jak potom si to urobím, takto. Perfecto mundo. A já tu mám tu střechu. To vypadá to šíleně. Tak, tak, dvaně. Tu takto okno. Se tu bude spěchovat. La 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 la. O, sused. Sused. No, já to suseda velmi nemám. Psa budu mať. Suseda. Tak to ukončíme. Aha, máme zase 630 minut, tak to ukončíme, pojď. Dobré, já se pojďím ještě pozrít na to tvoje, co jsi tomu robil. Akorát střechu, tam toho nic moc není. No tak to nic. No akorát, že chceš, jak můžeš, máš... vypadá to celkem zajímavě. Ta střecha, ty schody. Jdeš? Já se koupím. Aha. Co šmíruješ? Buzerante. Víš, co je fire charge? Co mi otváraš dvere? Otváraj jich. Vysvětli to? Ne. Ne, dotýkaj se toho dřeva. Ale se můžu. Aha, počkej, on tam hoří. No, alebo to je asi to. A co to slabý. Ty. Ale nic tě neskořelo. Ale začalo. Budeme jim... Hej! Sorry, jsem přece jak, já jsem chtěl pravý. No, že a tady máš nevýhodu, tady máš nevýhodu, tady se tě rozpojilo. To je jedno. Pozri, vidíš, si mi to pokašlal, počkaj. Vidíš, shorelo. Ale nic tě neschořilo. Já si něco tam, že obirč. Nevím, či to nechat. No nevím, či to nechat takto. Jo, možná s těma slabama to je lepší. Když tam lahně, aby to vodu nevytěkla. Takhle, my to ukončíme, někde tady jak začal natáčet? Protože já se jenom spadnu na to tvoje a ukončíme to. Ok, jak myslíš? A to jediná celkom dobře vyzerá. Kobo. Oh, jaký kobo? Jo, tady ten kobol. Celkem jo. Ta cesta tu je. Ty nether. Jo jo. Ty. Ty jsem ho tak koukal. Tyde. Bylo to vyšší. Napisané. Welcome to Gora 488. To si toho všimáš teďka, to už tam je od prvního dílu.
Já vím, jo, co si tak přečítal. A ty listy až tak dobře vyzerají, co to fancy. Tak já si zkusím dát fast. Grafiku, Vyzkouš. no. To je velký rozdíl v tom není. Jestli to ty jo, na tom žádný moc velký rozdíl nevidím, jestli fast nebo fancy. To fáze je taká těž divná. Dobré, kašlo. Aha, to tu nemá schody. No ještě nejsou kurní pět, ještě jsem nestihnul. Ozera to dobré. Taková zajímavá střecha. Se Wow. umíš představit, kolik to bylo schodů, já se schválně mrknu. Statistiky. Boky. Hej, vidíš. Schody, kde jsou schody? Jsem se teda sekla. Jo? Jí. Nevím proč. Kde jsou schody? Dovolník se ti ještě kde nečím, jen se dovolník. No. Tady, schody. 896 schodů. Kámo, to nechceš. 900 schodů tady položit za jedno video. Já jsem použil 1800 dřeva. Potom... Čo ještě tak veľa? Jsem tady měl vyšší tady tu ránu. 959 těch skill, 622 kvarců. Proč? Tak to tu ještě celkově, tak jo. Tak Bloky. najviac mám Takže asi. já mám 553 hlíny, 2400 schodů, no ta dřeva, 225 toho surovýho, ska 453, 100 těch plotků, 200 slabů a 896 těch schodů. To je co? Pěkně. 2000 Mohl si dřeva. lepší, ale Ale já pěkně. si zkus položit 2000 dřeva. Já mám 1800. No, 2400. To ukončíme teda? Hej, Tak, třeba tady. Tak, my se teď s vámi pro dnešek loučíme, děkujeme vám za sklidnutí a doufám, že se vám video líbilo a zase někdy ahoj. čus. Taky řekni čau. Čo? Řekni čau. Čus. Taky. Čau. Řekni čau. Čau. Řekni čau. Ty vole. No, on zase neslyší, ach jo. Hej, ti Taky. dám. Nehova to. Řekni čau. Už to ukonč. Tak jo, tak zase někdy. Ahoj. Čus. Taky. Ha ha.